Mám nového dinosaura, jmenuje se Kota. Krmit ho je velká sranda, ví, co je dobrota. Vezme si tě na záda, ta jízda to je paráda. Kota taky hýbe ocasem, hlavou a mrká očima. Mám nového poníka, je tak roztomilý. Tak pojď si s ním hrát, je tak opravdový. Vypadá jako skutečný poník. Chceš ho nakrmit? Poníku, dej si mrkvičku. Poník umí stříhat ušima, frká nebo švihá ocáskem a taky potřebuje tvoji láskyplnou péči. Ahoj, piškotku. Podrbu tě za uškama. Půjdeme si hrát? Dej mi packu. Ty jsi šikovný. Nedáš si kostičku? Piškotek je nejlepší kamarád pro všechny děti. Nazdar, jsem Mac Krákor a zvonil. Zvonile. Nauč ho mluvit a za odměnu mu dej sušenku. Nazdar. Tvoji lásku, pohlazení a péči potřebuje tato roztomilá kočička a taky šimpanzí miminko. Zažij spoustu legrace s For Real Friends zvířátky.